jsem se tady dal jako street food Bunkan. Bunkan. Tady s panem jím. Tady mi ta paní připravila. Tak, teď jsem si dal tady na ulici jedno z jídel, jmenuje se to Bunti Mlong a je to grilované vepřové s nudlema a palivou sezamovou omáčkou. Je to úplně luxusní, jedno už jsem snědl a je to tady tohleto jídlo za 20 korun v podstatě. A tady vlastně ostatní lidi jí, tady je takový street food. Takhle to vypadá. A Xin chào, Vietnam. Tak jsme se tady zastavili na horké tofu. A dáváme si tady místníma lidma v městečku Hue. Nazdar, hello, xin čau. Tak, a takové tofu, které je ochucené nějakou sladkou omáčkou a vypadá to takhle. Takže my papáme.